Dem Benve, já vás vidím dost na hruši, jsem Fidget, jsme na E4, dneska v našem Gold profilu, což byla postava, na který jsem v budoucí, no, budoucí obecně, v minulosti, což už je víc jak rok dozadu, houbařil trochu hodně, můžete to podle toho poznat. No a jak jsme na tom viděli, tady je mizerný, i ty itemy jsou mizerný, to nebudu lhát, asi už mě víte, řekl jsem na streamu, takže jste prostě nevidět v komentářích. Jediná věc, proto jsme tady splachování, na auru 17, což je nejsem vlastně epic, ale znamená to, že prostě chceme epic, jo. No já nebudu lhát, na to postavě jsme měli jednou mega velké štěstí s epikama, padlo nám podle mě nejlepší zbraň na vary. A kdybyste teď máme vybrat, co by nám padlo, tak to určitě zbraň, protože tu nejspotřebujeme. Potom asi ten i ten, který nám padne, pokud to teda bude epic, tak ho hodně očoráme, jelikož tady máme, nemáme nějak hodně těch surovin, ale se nám prostě nechce čovat tam ani itemy. A ani to nebudu dělat za houby, protože tady zkusíme šetřit co nejvíc, no a to je bída. A když to tady potom třeba za 2 měsíce nějak obnovíme, tak to se rozklikáme. Takže, VCčko, připraveni jsme. Takhle, musím to nějak posílat, já vím proč, ale tohle jsem strašně divný, protože vždycky musím mít, aby to nevypadalo, chápete? Nějak, že to prostě poskládáme, aby to mělo svůj styl. Ano. Takhle. Akorát celkem bída, ale to je jedno. Jak jsem říkal, asi každý item je dobrý, že kostereš na nás na výdrž. A já si zavírám oči a 3, 2, 1, teď! Vůbec ten to tam je. Prosím, ať je to epic. A když už je to epic, jdi na 300, ty otevírám oči 3, 2, 1. Dáme vám ve. Tahle zbraně. Vypadla už jednou. Vypadne znova. Dobře, jinak měl jsem cech na tím borci. Úplně mega, tady je Iva, která je tady celý den, jak teď na ní online, ale prostě je třeba tady 8 hodin, jo, plus tedy. Teď tam možná neobaří, možná tady možná ten fanatom, a ten, a to už se historie neptá. Ne, teď jediná věc zajímá, jestli má tento item lepší staty. A úplně důležitá věc, my nevíme, jestli je na 3 staty, na všechno, nebo na štěstí. Ok, je ve soketu, ale vím, že prostě za nějakých pár. Jo, a celkem zadalo se to dá přidat. Vím, že to asi bude pěkně drahý, jelikož jenom mám stačí kouknout na to, kolik máme teď a tak dále, tak dále. Ale prosím, mám tě na 3 staty, jak už jsme jednou měli. Yes! Dáme vám největší štěstí asi. Největší štěstí, prostě dám malo nejlepší item. Podle mě, a nějak to zkusíme proměnit, nějak tady to ještě trochu protočit a asi bych mě zajímalo, kolik by stálo přidání k tomu 13. Když to zvýším, tak 14. OK, takže měl vědět, že se to nemá rozebírat. OK, pravdě on pro rozebírat, dobře, případ. Asi naše 23 bit hub, jelikož tady nemyslím si, že mě jen takhle lehce tolik na sebereme, jakoby, já tady koupím nějaké intermi jen tak, jelikož tady s těma goldem a teď nemám nějaký velký problém. No i když síla to hodím na Berta, já to prostě musím nějak protočit, aby tady prostě intermi, aby ta postava začala nějakou hodnotu, nebo nevím jak to říct, ale prostě dominat se na to sami, jo, s těma lesatama bych měl mít level 250, možná ani to ne, a to rozmíň, má na prostě rozmíň než 250. Dobře, takhle koupím nějaký 3 blbý itemy, je můžu rozebrat, a já se tady pokusím na to nějak vydělat. Pohle se na to vydělám, tak tedy udělám jako brutální proklikavečku, do té doby určitě napadá to víc. No a si konečně znamená něco na nějakých dalších postavách, ale ne, není, chokom jsem se, vlastně jsem jako gal, ale vzpomněl jsem si. No a to se tvořil se takový krátký spakovací video, který se vydařilo, líbilo, tak pokud ano, nezl like, a já se vám loučím a čau. Čau.